Už jste v kameře. Zamávejte mi do kamery. Slovem, hej. Pomalu musíš. Jsem tě Jedem. Když 3, 2, 1, Teď. kamera, akce! No, jste blbci. A. Byla nádherná akce. Ne. Stíhal vůbec. A. Končí na stejný. 3, akce. To ty, já jdu až po tobě. Oni, takový nádherný skoky. No, ale neumí to. Dělejte, jezděte furt. Dobrý, no a furt. To ne. No, dělej to. Vidíš, já koupím tu akci, to nemá. Dělej. Tak další. Počkejte. Jo.